Pracuji v privátní specializované ordinaci pro kardiologii a jestli se mám vyjádřit, jestli je rozdíl genderový pro ohodnocení lékařů nebo lékařek, tak tady je odpověď velice jednoduchá. Jsme na tom všichni stejně. Bod má hodnotu stejnou pro lékaře i lékařky. Co se týče zaměstnanecké lékařské sféry, tam to možná může být složitější. Ženy to mají těžší, protože se vrací po mateřské. Tam asi bude problém, že než se dopracují na takový posty, kde můžou potom mít i lepší platy, takže ten náskok kolegů už tam bude znatelný a viditelný.